Syn Karla Černocha, Marek Černoch, je politik, ale dnes spolu asi nebudeme mluvit jako s politikem, že ne, Marku? Ne. Dnes budeme mluvit jako se synem o tatínkovi. Jak vzpomínáte na tatínka, kolik je to let, co zemřel, tak předčasně v podstatě? V roce 2007, takže... Ano, devět let. Letí to hrozným způsobem a teď vlastně se to blíží, protože bude takové výročí, kdy táta umřel a... Jak vzpomínáte na ty poslední Vánoce? Ty byly hodně těžký. Já jsem vlastně věděl, že to je špatný zhruba někdy od listopadu. My jsme s tátou dělali pořád v rádiu, točili jsme a já jsem pro něj přijel domů, že budeme natáčet a čekal jsem, až přijde do auta a nešel a pak jsem šel takhle jakoby k těm dveřím vchodovým a přes sklo jsem viděl, jak jde po těch schodech a jak vychází potom ven, tak najednou mi došlo, že to asi nedopadne dobře a od té chvíle už to šlo velmi rychle, pak na Vánoce já jsem dostal tehdy šílenou chřipku. S tátou jsem mluvil na Štědrý den, což bylo vlastně naposledy, kdy jsem mu volal a říkal jsem, že přijedu po Vánocích. A jeho manželka Dáša mi říkala hlavně nejezdi teď, protože kdyby dostal tu chřipku, jakou máš ty, tak by to pro něj bylo velmi špatný. Takže jsem říkal, tak já počkám, až se mi udělá líp a pak přijedu. A to už bylo vlastně naposledy, kdy jsem s ním mluvil, pak umřel. Maminka to, jak bylo, se s tím smířila? Já jsem z prvního manželství a moje maminka umřela před 2 lety, ano. Takže to je taková... Jako... Já vlastně Karel Černoch byl dvakrát ano, ženatý. Ano, byl dvakrát ženatý a jeho druhá žena Dáša samozřejmě vzpomíná na něj, chybí nám všem strašným způsobem. Já jezdím na hřbitov velmi často a vždycky si tam sednu a povídáme se spolu. Teď už bohužel jezdím na 2 hřbitovy, což ještě... o to smutnější, ale snažím se vždycky, on byl velký pragmatik a takový jako realista. V tom smyslu, že když jsme se bavili o nějakých problémech, tak se na to jako vždycky díval z toho pohledu, říkal, ale musí se na to podívat z jednoho, z druhého pohledu, než něco řekneš, tak 2x obejdi barák, protože pak se to velmi těžko bere zpátky. Přemýšlel jste někdy o tom, co by táta říkal, že jste se dal na politiku? Přemýšlel jsem o tom několikrát a myslím si, že kdyby dneska jsme se mohli bavit o tom a věděl by, že to opravdu pro mě je politika, jako já nemám rád to slovo politika, protože to znamená nějaký hry takový ty, který u toho jsou, ale beru to jako práci pro lidi, mám děti a sám a nechci, aby se tady jednoho dne museli bát žít. Navíc maminka zase, než umřela, tak mi vždycky říkala, Majdo, hlavně na nás důchodce nezapomeň, což je takový slib, který člověk dá a pak jak umřela, tak už ho nemůže vzít zpátky, takže věřím tomu, že by byl hrdý. Vy jste pilot, pokud vím. Jsem dopravní pilot. Chtěl byste se vrátit do letectví, nebo aspoň jako na letiště? Nebo... To je velmi těžká otázka. Samozřejmě lítání je láska. A tak politika je láska, lítání je láska. Řídit Boeing, posadit ho na zem, 50-tunový kolos, 200 lidma za zády, tak je pocit, který člověk jako nemá u všeho, ale... A vy jste s takovým, ale... tak jste letěl. Lítal jsem na Boeingu, no, na 737. No. Co bude dál, já osobně nevím, protože pro mě to je fakt práce, kterou dělám dneska, tak je pro mě opravdu poslání. A nelitujete toho, že jste přerušil vlastně tu svou leteckou kariéru? Ne, nelituju. Jste zaláskován? Já jsem pořád. Já jsem takový jako I'm romantic, ale... A to jedné ženy, nebo dobře? No samozřejmě. No, říkáte to moc přesvědčně. Samozřejmě, že jo. Já jsem ženatý 27 let. 27 let? To kdy jste začínal provovat? Myslíte s čím? Jako když jste se rozečínal. Jestli myslíte, jako můžeme z toho udělat to a bude se to vysílat až po 10. dní večer. No, já jsem se ženil v roce 92. To vám bylo kolik? A to mi bylo, že ani nevím. Ne, 18 nebo 21, teď jsi mi dostala 21. Tak jako ne, že bych musel, ale tak... Chtěl jste, jo?
No, manželka chtěla hlavně, nebo v té době ještě ne manželka. A tak jsem se oženil, ale nelituji toho. Mám skvělou ženu a máme dneska dvojčátka, krásný. Je zvláštní, že to, co mi říkal táta vždycky, když jsem třeba, jsme vlastně nejvíc s muzikou, já jsem začal, když byli první bídníci v divadle na Vinohradech a chodili, my jsme s tátou v té době spolu dělali a chodili jsme, vlastně setkávali jsme se tam v rámci práce a najednou je člověk v kontaktu s těma lidma, nádherný muzikál, krásný, jako fakt lidi, Lucka Bílá, Jirka Korn, Helena Vondráčková, taková ta první parta, první velký muzikál u nás vlastně po revoluci. A on mi vždycky, já jsem říkal, tati, já chci hrozně zpívat, protože tam najednou to člověk vidí a teď touží stát na tom jevišti. A on mi říkal, vykašle se na to, máš tady firmu, nebo máme firmu, věnuj se podnikání, zpívání je strašně to. Já jsem říkal, ne, já chci zpívat a nechci, a ty mi blbě radíš a tak dále. Dneska vlastně jim říkám to samý. Jestliže chtějí něco dělat, ať to dělají jako pro zábavu, ale hlavně ať vystudujou a mají nějakou jistotu, nějaký zázemí, protože ta práce je krásná, ale je to strašně, strašně nejistý. Táta svým způsobem vlastně potom, když byli druhý bídníci a to už byl nemocný a zpíval a byl nejlepší valžán, jako ať se na mě nezlobí valžáni našich bídníků, ale on byl prostě nejlepší valžán. A najednou prostě přišel režisér, producent a říká, hele Karle, ty už nebudeš zpívat. A on říkal, proč, já mám dovolenou až za půl roku. A on říká, ne, ty mě nerozumíš, ty jsi prostě už jako dospíval. Už to nevyspíváš a víš, jak my potřebujeme. A takhle najednou člověk ze dne na den skončí v muzikálu, najednou mu začnou dávat najevo, že je starý. A v showbiznesu je to dneska strašně rychlý, takže jim říkám to samé, co říkal on mě. Ať mají jistotu, ať se věnujou něčemu stabilnímu, něčemu, co je baví samozřejmě, ale ne naplno, ať už je to malování, zpívání, tak že by na tom člověk byl životně závislý, co se týče peněz, protože je to těžké.